Čau lidi, já jsem UFO, jsme vítám vás z dalšího videa na hru Minecraft a jsem tu společně s Brblakem a budeme hrát Dragon Age Page na Game Teamu. Čus. Vojta, máte kanál, tak mu odebírejte, bude jak jsme to... V jakési aréně, já jsem tu sám, nejsme Jo, no tak spolu. nejsme, to je jedno. Úplně. Tak. A proč jsem dlouho nenatáčel? Další hru? Jakou máš mapu? Takovou v nedru. Já jsem umřela teď. Já mám tu uzavřenou ledovou. To je dobrá docela. A jedu. Uhu. Teď by se mohla připojit. Co? Já jsem furt 3krát po sobě už jsem tady. Na této. No. Jsme to ještě nenatáčeli. Jo, jsem na nedr. Jsi tu taky? Jo. Jsi tu taky? A jedem. Já nejsem dobrý. Já nejsem... Jo, dobrý. Ubírání jsme zvládli. Tady má někdo to jméno Putin. Jo, vidím. Já jsem umřel. Já v tom, já když nehraju vůbec Minecraft, tak přestávám být úplně dobrý parkourista. Já jsem tady někde vevnitř, je ta láva. Jo, toto je docela těžké. Ne. Jo, konečně jiná. Tak jdem na další mapu. Jaká? Jo, Jungle, tu mám rád docela. Kde je den čapník, kdo píše, když tu není? Kde jo? Já tady dělám úplné krvy. Já jsem ty krásnu. Já to nikdy nezvládnu. Jo, ledová. Úplně, jo, ledová. Musím rozehřát. Prostě. Má docela dobrý skin, takového starého dětka. Lidi, ještě si dáme... Má docela dobrý skin, takového starého dětka. To... Ty vogo, taková lama. Oh my god. Ne, proč jsem to dělal v kuse, já jsem se tam měla zastavit jen vždycky. Oh my god, to se sněhová. Proč jsem to dělal v kuse, já jsem se tam měla zastavit jak vždycky. Já jsem to... Takové, ty si plný tady na té mapě, ty si to připojí plný počet. Takové, ty si první tady na té mapě, ty si tu připojí plný počet. Někdy bychom mohli natočit na SGčkách Survival UHAC odběratelů, třeba Teran, že? UHAC Teran. To je normální hra, kam. UHAC Teran může. Jo, já jsem to... Teď to hlavně nedělat v kuse. Nevím. Lidi, ještě 5 nebo 3 hry ještě. Teď to hlavně nedělat v kuse. Teď to hlavně nedělat v kuse. Ano, a zastavit se, jo. Proč se vždycky odpojuješ hned? Čak ještě můžeš získat nějaké body. Ne, ty
Ty vago, To nezajímá. Nechci zdržovat proč se video. vždycky odpojuješ hned? Čak ještě můžeš získat nějaké body. Co s těma naplněným je? No, A i Oh já, zase tahá už po třetí. prostě Hej, co s těma mapama dneska je? byla trýže. A i ráno jsem hrála furt. 41, také no. Prostě. A naposledy, když jsem musela jít do školy, byla trýžek. Je level 41 plus 41, také no. Tralalala, lalala, tralala. Hej, Jaký jsi ty takový level 100 plus, ne takový level 1 000 000 plus 1 000 000 tokenů, vogo. ještě daleko, kámo? Jaký jsi ty asi tak level? ty Byla tady to někdo Je daleko, kámo. si děl až se, ty krása. Vole, tady to někdo pláve po vodě. Si dělá sra... Tady se... Ona už dokončila Ja. Ty krása. A to se dobré. Pojď. Jo. Pojď. Já už. Ne. Ona už dokončila mapu, já jsem třetí. Toto video se bude jmenovat Vojta je v Dragon Page Ona už borec a já. Co? Ona dokončila mapu, já jsem třetí. A já jsem na dřevě, ne? Na jaké hře jsi? Já jsem zase na té otevřené ledové. Já se jdu oběsit prostě. Já se jdu oběsit. Já jsem po čtvrté za sebou Teď se nedá na dělat. stejné mapě. Co to je? Ježiši, ne. Tak. Jo, toto by měli. Nesmí. Ne, já jsem spadl. Jo, nedrž. Rychle. Nadra. A předtím jsem dostal Nesnáším. 4 okeny docela dobrý. Já jsem zase v portálu. Jakou máš? Jo, nedr. Ty vogo, já spadnu na posledním jumpu. A to Podívej já se. got go fast mogo. Vogo. Já spadnu, ale na první jumpu, protože to ne. Rozumíš. Tady Ty vago, já spadnu tak na doufám. posledním jumpu, teda na první. ty jede. Ty žiješ? Já spadnu, vole, na první To nerozprintoval. Got go jumpu, fast. protože to ne. Rozumíš. Já tady počkám chvíli. Jo, tady jsou nějací borci. Hej, ty jede. Ty žiješ? Já tady dělám jak kdyby... Mně se to nerozprintovalo, takhle na to. Ty. No, vyskočil. Tady. Jo, tady jsou nějací borci, oni to tady umí, tu zkrátku. Oh my god! Já tady dělám jak kdyby... neslyšel. Hej, ty žiješ jako poslední, dobře ty. No, přeskočil. Tak jo. Jo, jsem... Jo, Naxosu, ty jsi to vyhrál. První. Konečně. Konečně. Tak dáme ještě... Tak poslední, kámo, poslední. Lidi, to dáme poslední prostě. Vole, kámo, kde Ty jsi? vogo, to začalo. Já taky. Ty vogo! To začalo... já jsem mrtvý. A taky, takže ukončíme. Tak dáme ještě- Budeme ukončovat video. Ještě Ještě asi 2 mapy, ne, Ok, ne. tak. Ok. Já taky. Oh yes! Ty vogo! Jo, To začalo... já jsem mrtvý. Bůh mě vyslyšel. Ne, ještě dáme jednu. Jsem Illumina. Ano, můj skin je velice populární v této zemi. Yes. Jo, Ta nejlepší text Bůh mě vyslyšel. je. Jsem Illumina. No, My máme takové... Ano, můj skin je velice populární v této zemi. Yes.
Tak ta nejlepší tečka na dortu nakonec, že? V dnešním livestreamu to bude Monty 00. Hej, kamo, my máme takové štěstí. Víš, to tady bude v dnešním livestreamu? No, Jo, Monty 00, MC Ty- Citron, Denča HD, Pixelres. hej, v dnešním livestreamu to bude Monty 00, MC Citron, Jsme mohli ukončit video. no, tak kde si? Pojď víš, na to tady bude v dnešním livestreamu? Monty 00, MC Citron, Denča HD, Pixelres, To je jedno. Porty a Vejry. Pojď na to znovu. Tak jo, já myslím, ono že to nejde my nějak. jsme mohli ukončit video. To není to vajco. To je jedno, tak ukončíme to bez toho, nevadí. Ne, mi to portlo do mapy. Já ukončuju toto video a čau s Vojtou.